Už to něco to bývalo, co? Kdo jsi? Měla jsem tvoje mladší já? Mě normálně hrabe. Ale po dvou dětech docela dobrý, čověče. To je nějaká drzá, ne? No nevadí. Tak mi aspoň pomůžeš vyzvednout vánoční dárky z Alza boxu. Jedem. Kam? Dobře ty, pěkný auto, čověče. Kde máš stromeček? A co blázníš s Vánocema, je teprve říjen. Když nakoupím dárky teď, budu mít doopravdy klidný svátky. Ne jako někdo před 10 lety. Já miluju David obchoděcích. A večírky, víš, a premiéry, a Gwen Stefani. Pussycat Dolls. No a já radši rodinnou pohodu. A co se nebude líbit, to v lednu vyměním. Tohle mám pro Máťu. To se mu nebude líbit. Myslíš? Tak to pak vyměníme za něco jiného. Tohle je shaker pro Péťu. Jak pro Péťu? Snad pro Vojtu, ne? Ne, Péťu. A ty taky hrozný vrat do té Alza krabice. Je to Alza box a čas mám až do konce ledna. Já jsem zapomněla na Meruňku. Jakou Meruňku? Pana Meruňku. Netrefíš, vyměníš. A klidně až do konce ledna. A to i přes Alza box.